Pojďme se teď podívat na to, co všechno jde se seznamem dělat. My už známe metodu append, takže když mám nějaký seznam, použitím metody append můžu přidat nakonec další prvek. Občas ale nechci přidávat nakonec, ale někam doprostřed. Na to se dá použít metoda insert. metodě insert dám pozici, kde se má něco přidat a prvek, který se tam má přidat. Pozice se v seznamech číslují podobně, jako když sekám řetězce. Takže můžete si představit, že na začátku je pozice 0, pak je 1, 2, 3 a tak dál. A prvek, který dám tomu insert, se přidá na příslušnou pozici. Další způsob, jak něco přidat do seznamu, představuje metoda EXTEND. Metoda EXTEND nám umožňuje přidat několik prvků na jednou. Pozor na to, že nebere jednotlivý prvek, ale bere nějaký seznam prvků. No, takže jako argument této metodě do závorek dám seznam prvků. A jednotlivé prvky tady z toho seznamu se přilepí nakonec k tomu mému původnímu seznamu. Technicky vzato tady nemusí být seznam, může tam být jakákoliv sekvence, ale my ze sekvencí zatím známe víceméně jenom seznamy. Pozor, nebude vám fungovat něco jako extend, jeden argument, druhý argument, jen tak. Vždycky musíte ty nové prvky takhle zabalit do jedné hodnoty. Kromě přidávání můžeme ze seznamů i odebírat. Základní metoda na odebírání je POP. Všimněte si, že metoda POP, na rozdíl od všech ostatních měnících metod, co jsme zatím měli, vrací hodnotu. A vrací tu hodnotu, kterou odebrala ze seznamu. Takže teď je můj seznam o jednu andulku kratší a tu andulku jsem dostal jako návratovou hodnotu metody POP. Tohle toto se může hodit, když třeba máte balíček karet jako seznam a chcete líznout vrchní kartu. Můžete použít pop, což tu vrchní kartu oddělá z balíčku a dává ji k dispozici jako návratovou hodnotu. Kdybych nechtěl odebírat z konce, ale chtěl bych odebrat jeden prvek na určité pozici, tak můžu metodě pop dát číslo prvku. Číslování je podobně jako u řetězců od nuly, takže kdybych se chtěl zbavit tady králíka, napíšu zvířátka.pop3. Prvek, který jsem odebral, dostanu jako návratovou hodnotu tohoto volání. A když se vypíšu tenhle seznam, zjistím, že králík zmizel. Takže takhle můžu oddělávat hodnoty podle pozice, na které jsou v tom seznamu. Kdybych chtěl odebírat konkrétní hodnotu, třeba bych věděl, že v tom seznamu je nějaký had, a já tam toho hada nechci, ale nevím, na které je přesně pozici. Můžu napsat zvířátka.remove a jako argument použít ten prvek, kterého se chci zbavit. Remove odebere první výskyt svého argumentu, to znamená, kdyby tady hadů bylo víc v tom seznamu, zruší se jenom první z nich. A když tam ten daný prvek není, dostanu chybu. List remove prvek x mi dá chybu, že prvek x není v tom seznamu. Další metody, které mění seznamy, jsou sort, který seznam seřadí. Pokud je to seznam řetězců, tak ho seřadí podle abecedy. Potom máme reverse, což seznam obrátí, ať už byl v jakémkoliv pořadí, tak po reverse bude obráceném pořadí. No a v neposlední řadě máme clear, což ze seznamu odstraní všechny prvky. Takže teďka umíme do seznamu přidávat pomocí append a insert, odebírat pomocí pop a remove, řadit seznamy, převracet je a vyndat všechny prvky. Tohle se nemusíte drtit na spaměť, můžete si na to udělat tahák nebo si stáhnout ten, co jsem pro vás udělal já. Jenom je potřeba mít trošku povědomí o tom, co se s těma seznamama dá dělat a jak přesně se konkrétní metoda jmenuje. To si najdete vždycky na tom taháku. Přejdeme k další věci, co se seznamem můžu dělat, a to vybírání jednotlivých prvků. Podobně jako když mám řetězec, tak můžu vybrat konkrétní znak z toho řetězce na konkrétní pozici. Tak když mám seznam, asi bych si do něj měl něco dát králík. Tak mám tenhle tento seznam a potřebuju prvek na pozici 2. 0, 1, 2. Takže chtěl bych vybrat tady tento prvek. Jak na to? Vybírání ze seznamu funguje stejně jako vybírání z řetězce. Jediný rozdíl je, že nevybírám jednotlivé znaky, ale prvky. Takže zvířátka s indexem 2 v hranatých závorkách mi dá prvek číslo dvě. Hranatými závorkami můžu dostat i pod seznam. Takže podobně jako z řetězců dostávám kratší podřetězce, můžu dostat třeba všechno od prvku číslo jedna do konce seznamu. Fungují tady i záporná čísla a můžu vynechat kterýkoliv konec té závorky. Tady tím sekáním vždycky vzniká nový seznam. Je to jeden ze způsobů, jak vytvořit nový seznam. První způsob jsme měli ten, že seznam dáme do hranatých závorek. Druhý způsob je takovéhle sekání a několik dalších způsobů ještě přijde. To, že umíme vybrat konkrétní prvek, nám ještě dává možnost konkrétní prvek změnit. Na rozdíl od řetězců, kde jednotlivá písmenka v tom řetězci jsou daná, nemůžeme je změnit, aniž bychom vytvořili úplně nový řetězec, jako to dělá naše metoda zaměň, kterou jsme často používali, tak seznamy se dají měnit. Například, pokud umím vybrat konkrétní prvek, tak ho můžu změnit tak, že do něj přiřadím, jako kdyby to byla proměna. Tímhle to říkám, že prvek číslo 2 v tom seznamu bude odteď tady tento řetězec. Takže změnil jsem prvek číslo 2 na nějaký úplně jiný řetězec. Když bych chtěl, můžu přiřazovat i do podseznamu. Takže kdybych měl podseznam od prvku číslo 1 do předposledního, což je v tomhle případě jenom tady ten jeden, tak můžu do tohohle podseznamu přiřadit, jako kdyby to byla proměna, A co se stane? V tom seznamu zůstane začátek a konec, to znamená to, co nebylo součástí tady toho podseznamu. A ten podseznam, který jsem tady označil, se nahradí touhle touto sekvencí. Takže začátek a konec zůstali, jak jsou. A prostředek jsem nahradil. Všimněte si, že jsem tímhle změnil délku toho seznamu. Předtím tady tohle toto byl jenom jeden prvek. Já jsem tam dal tři prvky, takže z trojprvkového seznamu jsem dostal pětiprvkový. Když se teď podívám na to, co je od prvního do předposledního prvku, dostanu, že jsou tady tyhle tyto tři prvky. Kdybych chtěl, můžu tenhle podseznam i úplně zrušit. Nastavím tam prázdný seznam a v původním seznamu mi zbyde jenom začátek a konec. Tenhle způsob mazání je ale trošku těžkopádný a proto máme ještě jeden. Když si do proměné zvířátka dám zpátky nějaký další seznam, tak řekněme, že tady chci oddělat prvek hříbě. Jak to udělám? Napřed ho potřebuju pojmenovat. 0, 1, 2, 3. Takže prvek číslo 3 je ten, který chci smazat. A jakmile ho umím pojmenovat, můžu ho i smazat. To tak, že napíšu klíčové slovo del a za něj to, co chci smazat. Jakmile to Python provede, zruší se příslušný prvek ze seznamu. To klíčové slovo del funguje na spoustu věcí, které můžu nějak pojmenovat. Takže, kdybych měl podseznam a napsal del, tady ten podseznam, tak smažu to, co jsem pojmenoval. Takže zvířátka teď budou jenom pes a králíček, protože koťátko a hádě jsou smazané. Nemusí to fungovat jenom z prvky seznamu, můžu teoreticky napsat del zvířátka a smazat celou tu proměnou. Takže teď je to jako kdybych tu proměnu nikdy nenastavil. Takže mazat můžete pomocí del. Případně, jak jsme si ukázali výš, můžete použít pop, nebo remove, nebo clear. Dál se podívejme na řazení seznamů. Řekněme, že mám tentokrát seznam čísel a potřebuju ty čísla seřadit podle velikosti. Na to existuje metoda sort. Jako většina metod, která mění seznam, nevrací nic užitečného, vrací nan. Ale když si teď vypíšu svůj seznam, zjistím, že jsou v něm čísla seřazené. Jak Python seznamy řadí? Řadí je podle toho, jak se chová operátor menší než. Takže ty čísla se řadí tak, aby první bylo vždycky číslo, které je menší nebo rovné těm následujícím. Když budu mít řetězce v seznamu, tak sort bude zase řadit pomocí menší než. No, takže A je menší než B, proto tohle, toto je seznam seřazený. Kdybych měl seznam, ve kterém budu mixovat čísla a řetězce, které se porovnávat nedají, tak mi řadící metoda řekne tu stejnou chybovou hlášku, jako kdybych chtěl porovnávat jednotlivé prvky. Takže abych mohl seřadit seznam, musím být schopný jednotlivé prvky porovnat. Sort má ještě jednu vychytávku a to tu, že když budu mít zase seznam nějakých čísel a chtěl bych je seřadit od největšího po nejmenší, to znamená v opačném pořadí, můžu použít pojmenovaný argument reverse, který nastavím na nějakou pravdivou hodnotu. A když takhle zavolám sort s reverse true, tak se bude řadit v opačném pořadí. Případně můžu udělat to, že se řadím v normálním pořadí a potom se znám obrátím. Jsou to dvě volání, ale výsledek je stejný. Takže to byl sort, pojďme se podívat na něco dalšího. Opět připomínám, že všechno tohle najdete na taháku, takže doporučuju se to teď všechno vyzkoušet, projít a případně zkontrolovat, že potom na tom taháku to najdete. Pojďme se teď podívat na to, co se stane, když seznamy budu násobit a sečítat. Podobně jako u řetězců, když mám nějaký seznam, vynásobím ho číslem, tak se mi zopakuje. Podobně jako násobení, funguje i sečítání. No, takže tady jsem dvakrát zopakoval jeden seznam a přidal k němu další. Dostal jsem nový. Mnohem delší seznam. Jsou i další věci, které u řetězců fungují na jednotlivých znacích a u seznamů fungují na jednotlivých prvcích. Můžu říct, jak dlouhý je tenhle, tento seznam a dostanu 9 prvků. Můžu se zeptat, kolikrát se v tomto seznamu vyskytuje třeba D. Dostanu, že je tady jednou. Kdybych se zeptal na C, dostanu, že je tady celkem třikrát. Můžu se zeptat na index prvního d. Dostanu 7. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Můžu se zeptat, jestli d je obsaženo v tomto seznamu, ale pozor na to, že na rozdíl od řetězců pracují count, index a in s jednotlivými prvky. Takže když tady mám podsekvenci CE, tak nemůžu říct třeba count CE. Ahoj, takový prvek tam není. Stejně tak GE, nějaký spojený, není v tomhle tomto seznamu. A, vždycky pracuju s jednotlivým prvkem. Další, co seznamy umožňují, je použít je jako podmínku. Na to si ukončím interaktivní režim a napíšu si to jako program. Když mám seznam, můžu ho použít jako podmínku pro příkaz IF. A ačkoliv to není pravdivostní hodnota, true nebo false, tak tohle bude fungovat. Teda fungovalo by to, kdybych tam nenapsal chybu. No, a na co se tady ptám, je, jestli ten seznam obsahuje aspoň jeden prvek. Takže když v tom seznamu něco je, tak se chová jako pravdivá hodnota. Kdyby byl prázdný, tak se chová jako nepravdivá hodnota. Čili tady to if seznam je zkrácený zápis len seznam je větší než 0. Jo, délka seznamu je větší než 0. Kdybyste psali něco takového, můžete to zkrátit jenom jako i v seznam. Funguje to, kdekoliv můžu použít podmínku. Takže kdybych tady přece jen něco měl, tak můžu napsat následující program. Dokud v seznamu něco je, vyber poslední prvek z toho seznamu, odeber ho ze seznamu a vrať ho. To je metoda pop. Pak ten prvek můžu vypsat. No a pokud to byl poslední prvek, tak se seznam vyprázdní a tahle podmínka přestane platit. Čili tímhle způsobem můžu projít celý seznam, odebrat z něho postupně všechny prvky a vypsat je od posledního. Jestli tohle není úplně jasné, tak doporučuji si udělat malou přestávku, třeba se něco sníst a vypít a potom tenhle tento program dát do Python tutoru a proklikat si, co se tady vlastně děje. Důležité je tady to, že seznam jako podmínka kontroluje, jestli je seznam prázdný a metoda POP odstraní poslední prvek se seznamu a navíc ho ještě vrátí, takže ho můžu použít ve zbytku programu. Jestli to smysl dává, tak se posuňme dál. My známe funkci int a funkci str. Int převádí na celá čísla, je to zkratka z anglického integer. Celé číslo. Str převádí na řetězce, je to zkratka z anglického string, řetězec. A podobně jako máme int a str, tak existuje funkce list, která převádí na seznam. Ne všechno na seznam převést D. Když bych chtěl na seznam převést třeba číslo, dostanu chybu. Int object is not iterable. Je to podobná chyba, jakou dostanete, když byste chtěli číslo projít cyklem for. Stejná chyba, která říká, že celá čísla se nedají procházet jako sekvence. Takže tady potřebujeme něco, co se dá projít Něco takového je třeba řetězec. Když vezmu řetězec a převedu ho na seznam pomocí funkce list, tak dostanu seznam jednotlivých prvků toho řetězce. Čili v tom seznamu budou takové prvky, jaké bych dostal, kdybych ten řetězec procházel for Podobně můžu použít i něco jiného, co se dá použít ve for takže, tady mám nějakou sekvenci všech čísel od 0 do 99. Když ji převeru na seznam, dostanu seznam právě těchto čísel. Další věc, co můžu použít ve for je seznam. A i seznam můžu převést na seznam. To možná zní trošku zbytečně, ale úplně zbytečné to není. tady podobný program, jaký jsme měli v minulém videu, kde jsme neměli tady to převedení na seznam. A tohle znamená, že se vytvoří jeden seznam a zbytek programu pracuje tady s tím jedním seznamem. Takže dám mu druhé jméno, vypíše ho, přidá do něj něco, vypíše ho, vypíše ho znova a výsledek vypadá takhle. Na dvě, tři a ve zbytku programu je něco přidané. Když ale tenhle, tento seznam převedu na seznam pomocí list, tak ta funkce list vytvoří nový seznam se stejným obsahem. Takže od tohohle místa v tom programu budou seznamy dva a A a B budou dva rozdílné seznamy. Na začátku budou mít stejnou hodnotu, ale když jeden z nich změním, tak si budou žít vlastním životem. No, takže B zůstane 1, 2 tři. Tohle je možná trošičku složitější na úplné pochopení, takže to zase ukážu v tutoru. A je 1, 2, 3. Do B přiřadím ten seznam 1, 2, 3 převedený na seznam, takže kopii toho seznamu. Mám dva seznamy, které mají stejný obsah, ale jsou to dva různé seznamy. Když vypíšu B, dostanu tady tenhle. Když přidám 4 do A, tak se přidá jenom do jednoho. Když vypíšu B, dostanu zase tenhle a A je změněné. Takže nemá smysl převést číslo na číslo nebo řetězec na řetězec, protože dostanu tu samou hodnotu. Ale když převedu seznam na seznam, dostanu kopii toho seznamu a to se občas může hodit. Takže jak se dá vytvořit seznam? Můžu dát nějaké hodnoty do hranatých závorek, Můžu z existujícího seznamu vybrat podseznam, můžu nějaký seznam vynásobit nebo sečíst dva seznamy, nebo můžu něco převést na seznam pomocí funkce list. Další způsob, jak tvořit seznamy, zvláště nějaké složitější, je následující. Nejdřív si udělám prázdný seznam a potom prvek po prvku. Do toho seznamu, co byl na začátku prázdný, budu přidávat jednotlivé prvky, které potřebuju. Takže řekněme, že chci mocniny dvou od 0 do 9. Takže for číslo od 0 do 9. Do seznamu mocniny 2 přidám dvě na to číslo. A když tenhle tento cyklus doběhne, tak v seznamu mocniny dvou budu mít příslušné mocniny dvou. 1, 2, 4, 8, 16 a tak dál. Vždycky, když budete dělat nějaký složitější seznam, doporučuji zkusit tenhle tento přístup. Napřed si udělejte prázdný seznam a pak ho postupně naplňte tím, co v tom seznamu chcete mít. Zkusíme si ještě jeden příklad, tentokrát s řetězci. Budu mít seznam, ve kterém je slovo matka. A pak pro počet pra od 0 do 9 přidám do toho seznamu babička, prababička, praprababička a tak dále. Když se tenhle tento seznam vypíšu, dostanu matka, babička, prababička, praprababička a tak dále a tak dále. Takže začal jsem se skoro prázdným seznamem, bylo tam slovo, které nesedí do zbytku té sekvence a potom jsem postupně prvek po prvku přišel na to, jaký další prvek do toho seznamu přidat. To je tady tenhle tento výraz. A přidával jsem je postupně do toho seznamu, až jsem dostal kompletní seznam. Způsob, jak můžu projít všechny prvky, které do toho seznamu chci přidat, může být jakkoliv komplikovaný. Takže, kdybych chtěl vytvořit balíček karet, tak začnu s prázdným balíčkem a potom pro každou ze čtyř barev přidám 13 karet dané barvy. To znamená, pro každou ze 13 hodnot přidám do balíčku kartu dané barvy a hodnoty. na konci dostanu celý balíček karet. Jak to napsat v Pythonu? Začnu s prázdným balíčkem a pro každou ze čtyř barev já ty barvy neumím napsat na klávesnici, takže si je skopíruju, vy můžete taky. Takže pro každou ze čtyř barev, pro každou ze třinácti hodnot vypíšu hodnotu a barvu. Zatím jenom vypíšu, nebudu to přidávat do seznamu. Zkontroluju si, že jsem takhle opravdu prošel každou hodnotu, kterou chci přidat. Vypadá to, že ano. A tak tuhle hodnotu přidám do balíčku. Dostanu seznam, ve kterém mám všechny možné hrací karty. Tady tenhle tento seznam by šel zjednodušit není dobré psát přímo do programu takovouhle sekvenci, tu by nám mohl vypočítat počítač. Ale není to úplně přímo čaré. Zkus teďka zapauzovat a vytvořit seznam hodnoty, který se dá potom použít tady v tomto cyklu. Zkus ho vytvořit co nejjednodušším způsobem. Budeš na to potřebovat nějakou sekvenci čísel, ta čísla musíš převést na řetězce, a potom k němu musíš přidat tady tyhle textové hodnoty. Zapauzuj, zkus, jestli to zvládneš. Jak to udělat? Začnu s prázdným seznamem. Potom postupně přidám ty číselné hodnoty od 2 do 10. Ale když to udělám jenom takhle, tak v seznamu hodnoty. Budu mít čísla, a čísla se potom nedají sečíst s řetězcem, takže potřebuju převést na řetězec. Takže dostanu takovéhle hodnoty. No a k tomu je potom potřeba přidat nějaká písmenka. Takže můžu napsat hodnoty rovná se hodnoty plus J k a tohle toto sečtení vytvoří nový seznam. Není to nějaká metoda, která seznam mění, takže výsledek musím přiřadit zpátky do proměné. Kdybych to napsal jenom takhle, tak Python vezme tenhle seznam, přidá k němu nakonec tyhle tyto hodnoty a výsledek zahodí. Já ten výsledek potřebuju uložit. No a kdybych to chtěl mít ještě kratší, tak tyhle tyto jednotlivé znaky můžu dostat z řetězce J -K -K a, který převedu na seznam. No, takže tímhle dostanu seznam čtyř prvků a každý prvek bude mít jedno to písmenko. Doufám, že tady ještě dáváš pozor. Jestli ne, doporučuju si tohleto skopírovat třeba do tutoru a proklikat si, co se tady vlastně děje. Vytvářím tady nějaký složitější seznam, takže začnu s prázdným seznamem a postupně do něj nastrkám prvky, které v něm potřebuju. V tomhle případě pak přidám čtyři prvky na jednou. No a když mám hodnoty, podobným způsobem vytvořím i balíček. Vytvořím si prázdný seznam a postupně do něj nastrkám hodnoty, které potřebuju. Prvek po prvku, tak jak jdou za sebou. Jestli je něco nejasné, prosím, ozvi se v diskuzi. Jestli je všechno jasné, tak ještě několik menších věcí. Seznamy a řetězce jsou druhy sekvencí. Obsahují nějakou sekvenci, ať už znaků nebo prvků. No a seznamy jdou převádět na řetězce a řetězce zase na seznamy. Funkce list převede řetězec na seznam jednotlivých znaků. To už známe. Takže mám nějakou větu, a pomocí převedení na seznam ji můžu rozsekat na jednotlivé znaky. Můžu ji ale rozsekat i na jednotlivá slova. To se dělá pomocí metody split. Řetězce mají metodu split, která vrátí seznam jednotlivých slov v tom řetězci. Funguje to tak, že když někde v tom řetězci jsou mezery, nové řádky nebo tabulátory, tak na tom místě se ta věta rozsekne. Kdyby tam mezera nebyla, tak se žádné sekání nekoná. Definice slova je tady trochu jednodušší než v češtině, vždycky je tam potřeba mít mezeru. Dá se rozdělovat i pomocí jiných znaků než mezer. Kdybych měl nějaký záznam, třeba čísla šachových políček, oddělená vždycky takhle čárkou, můžu použít metodu split a dát jí argument čárka. A tenhle tento řetězec se rozseká podle čárek. Tohle se hodí, když zpracováváte nějaká data, třeba načtená z internetu nebo ze souboru. Když mám takovýhle seznam, Můžu ho převést zpátky na řetězec, který vypadá nějak takhle, pomocí nějakého spojovátka, pomocí něčeho, co se do toho řetězce vloží vždycky mezi jednotlivé prvky. Jak to udělat? Když mám řetězec s tím spojovátkem, tak na něm zavolám metodu join a jako argument jí dám seznam, který chci spojit. V tom seznamu musí být řetězce a dostanu je spojené. V tomhle případě čárkou, kdyby tady byl středník, tak středníkem. Kdybych tady měl čárku a mezeru, dostanu čárku a mezeru i ve výsledném řetězci. No a poslední věc, co si ukážeme se seznamy, je náhodný výběr. My už známe knihovnu Random, ale co ještě neznáme, jsou metody Shuffle a Choice. Když budu mít balíček karet, můžu napsat random.shuffle balíček. Tohle toto je procedura, která nic užitečného nevrací, ale balíček zamíchá. Takže když ho vypíšu znova, bude mít nějaké náhodné pořadí. Vždycky jiné. Takže shuffle zamíchá seznam. Další metoda je choice a ta vybere jeden prvek. Když ji zavolám několikrát za sebou, většinou vybere různé prvky. S použitím random choice a seznamu tak můžeš zjednodušit svůj program kámen, nůžky, papír. Tím, že napíšeš random choice se seznamu kámen, nůžky a papír. Jenom si dej pozor na to, použít u toho choice seznam. No a to je prozatím pro seznamy vše. Bylo toho sice hodně, ale ještě jednou takové ty encyklopedické znalosti, jak se která metoda jmenuje, jak se volá, můžeš najít na taháku. Jedna důležitá věc, co na taháku není, je způsob, jak vytvářet složitější seznamy. Vytvoříš si prázdný seznam a potom postupně, prvek po prvku, ho naplňuješ. Když nejde seznam vytvořit nějak jednodušeji, jako třeba přímo z řetězce, doporučuji použít tenhle tento způsob.